zdravím vás. Dokud dýchám, chtěl bych tě okouzlit, má lásko. Ale vzhůru do děje. Kamera, klapka, akce! Já jsem o Němci věděl už dávno, že jo? Ale on jako po revoluci přijel do republiky a točil film Žáru královské lásky. Já jsem s ním tolik času tenkrát nestrávil. Zapůsobil na mě z toho, co jsem o něm všechno slyšel. No, a tím, co jsem viděl, ty jeho starý filmy. Takže já jsem si ho moc vážil. Byl rád, že jsem ho poznal. Trošku mě mrzlo, že jsem tam nehrál. Já jsem u něj měl vždycky pocit, jak když ho znám strašně dlouho, od prvního jako pohledu, od prvního momentu, kdy jsme se setkali. A nějak jsem se dokázal vždycky naladit na to jeho stranu a nedělalo mi to žádný problémy. A byl hrozně hravý a byl jakoby pro každou špatnost. A to jako mám moc rád. Takže on vždycky momentálně o něco napadlo a teď se to musel dělat. Takže to nikdy nebylo tak, jak jsme si na začátku řekli. A mě tahle práce vyhovuje. Já vždycky od něj dostal honorář, dostal jsem třeba $0.50. Jsem dostal takový honorář hezky, já se toho jako moc vážím a já bych udělal pro něj cokoliv. Cokoliv. Takový pro mě člověk, který opravdu ten film miluje. Že když mu na to nedali peníze, tak on to prostě nějak vymyslel, jak to natočí. On to všechno udělal sám. A on se nenechal odradit od ničeho. To má málo kdo.